Takže ahoj, já vás vítám u 16. dílu našeho let's playe ze hry American Truck Simulator a dneska opět pokročíme tady v našem Idahu, v našich achievementech, ale minule jsem to vlastně tu hru jenom tak proletěl, vole, jak hovno záchodem, takže vám tady chci ukázat ty DLCčka, co já tady všechno mám, jo, teda už celkově, takže krom těch paint job packů, jo, tady tento design pack, jo, Space a tak dál, Halloween ještě nemám a tak dál, tak mám opravdu všechno, Washington, Utah, Heavy Cargo Pack, Nové Mexico, Oregon, Forest Machinery, ještě jsem si přikoupil tady tento Christmas, jo, ten stál asi myslím, že 0,99 euro, jo, takže tež nic tak extra, jo, ještě tady není to Idaho, jo, zobrazené, což teda nevím proč, ale to nebudeme řešit, pokračujeme ve hře. Jinak vlastně jsem si uvědomil potom, že jsem vám minule neukázal ani ty města pořádně, jo, co tam jsou v tom Idahu celkově. Takže to dneska musíme napravit, jinak mimo záznam, jak jsem se minule zhrozil, tak jsem napravil teda to Las Vegas, jo, už tady nemám ty neprojeté ulice, už jsem to teda opravil a tak dál, takže v tomto Idahu se vlastně nachází 10 měst, mezi nimi je ten Twin Falls, co jsme minule jeli, a ten Boys, nebo Boa, nevím jak se to čte. Tady tato Nampa, Ketchum asi, nevím jak se to čte, Idaho Falls, Pocatello, Salmon, Grangeville, Lewiston asi pravděpodobně, Sandpoint a tady toto, to ale zase cosi francouzského, Cordelen, nevím jak se to čte, Cordelen, asi to nějak tak bude, prostě zní mi to francouzsky, můžete mě když tak opravit. A já jsem teda pečlivě, nebo spíš poctivě, teda mimo záznam to tady nachystal, jo, abychom mohli jet ty brambory teda a získali ten další achievement v dnešním díle. A sice pojedeme tady z této Nampy, jenom do tady tohoto Boys, no, jo, takže je to kousíček, fakt je to kousíček, ale to využijeme my k jinému účelu a sice, že potom si vezmu ještě nějakou jinou další zakázku. Jo, a pojedeme ještě pak něco jiného, využiju prostě toho času, který mám. A třeba si prohlídneme i ty cutscény v těch jiných městech, jo. Takže zase pokročíme třeba i v tom achievementu režisér, hovna ser. Takže jak se nám to tady načte, jo, dostaneme sice za to jenom 624 euro, což já říkám jenom, i když prostě na Steamu by za to bylo her jak kráva, ale... Ale prostě budeme to brát tak, jak to je. Jo, já se tady jenom kouknu, abychom zase něco neminuli, jo, jako minule, takže jedeme. To vlastně ani není Nampa, to už mi přijde, že to je to Boys. Jo, takže ale já to chci vzít samozřejmě tady kolem tohoto, abyste to viděli, jak to vypadá, ta cutscena v tom Boys, jinak tady už je hranice vlastně s Oregonem. A... tady už jsme minule jeli, takže to už tady znáte, no, takže jedeme, pokračujeme naší spanilou jízdou, mělo by to nám to trvat 45 minut, jo, máme ten krásný návěs, jo, sice se to zase sekoce, jo, vyjíždíme, takže se to musí sekat, jinak by to nebylo ono, tady už jsem evidentně vyjížděl, Ježíši Kriste, no, ale tak to je fakt síla, tady už jsem evidentně vyjížděl z nějaké jiné farmy, jo, asi z farmy na Endermany jsem tu vyjížděl, jo, to tam byl taky v komentářích dotaz, jo, jestli ještě budu hrát někdy Minecraft, nebo spíš respektive jestli ho budu někdy točit, tak na to musím odpovědět, že nevím, je jako možné, že třeba někdy udělám jako takový návratový díl, jo, že třeba se kouknu, ale já jako se musím přiznat, že krom těch stájí, jako já jsem tam udělal velké hovno na té mapě, jo, protože já už jsem to říkal dávno, já prostě když to netočím a nemůžu vám ukázat, nebo neukazuju vám ten progres, jo, tak mě to ani tak samotného nebaví, jako neříkám, že mě Minecraft nebaví, ale spíš si třeba zahraju nějaký ten technický mod, jo, třeba tam ten inženýrův život a tak, ale ten vanilla Minecraft, o tom už se fakt jako nevěnuju skoro vůbec. Jo, a natáčet to jako to asi už vůbec, no takže říkám, možná někdy udělám jeden díl nějaký takový vzpomínkový, jo, můžeme si tady dát třeba ten druhý pohled, abyste viděli, jaký mám krásný návěs, jo, jak to krásně frkoce, tady ta krajina sice není nikterak jakoby
jak bych to řekl, odlišná oproti jiným mapám, prostě tady v American Truck Simulatoru, jo, že by to bylo třeba nějak propastně jiné než třeba ten Utah nebo tak dál, že to asi moc na tom nepoznáte, jo, nějaké charakteristické znaky Idaha, jo, tak jakési jakési kabely asi tam prodávají. Takže my jedeme vystát, vole, frontu zase na semaforu. Tam už to brzo padne, už by mělo. No tak samozřejmě, že tam je ještě zase nějaká jiná, vole, vložená fáze, tak já na to seru, jo. Víte, sice tam, kdo si tam blikocal na mě, ale na to prdlikám, jo, za chvilku jsme tady, takže to není nic tak extra. Já si zapnu třeba ten druhý pohled, ať to vidíte líp, akorát, že tady s dovolením spáchám přestupek, protože se mi to tam nechce celé objíždět a tak, jak už jsem vám říkal minule v tom 15. díle, já potřebuji načítat i tady tyhle ty směry, jo. Vidíte, že to je šedé, jo, oni to směrově rozdělujou, což mi úplně nevyhovuje, ale nenadělám s tím nic prostě, takže můžeme s tím nesouhlasit, ale je to tak všechno, co můžeme. To jsou jakési krásné mosty, tam se proháněl ještě někdo jiný kromě mě, jo, tak tady vidíte, jo, jako je to fakt pěkné. Pohráli si s tím, já jsem z toho Idaha nadšen, jo, asi možná víc než z toho Utahu, ale tak to je dáno charakteristikou toho státu, jo, protože ten Utah prostě obecně je jakoby strašně moc, jak bych to řekl, rozkládá se na hodně neobytné půdě, jo, tak bych to řekl, jo, není moc osídlen, je to 13. největší stát sice, ale mezi osídlením patří prostě k těm jakoby menším. Samozřejmě, tady jsem to dojebal, celou cestu jedu, vole, poctivě a pečlivě, to je jakási pěkná restauráčka, to se mi líbí, to sice vypadá spíš jak jakési italské, jakýsi hota burger, jo, ale líbí se mi to. Kolik jsme dojebali? No, samozřejmě 1%, to bychom nebyli my. Takže já tady rychle zajedu, než tu přijede ten šulínek. Jo, zastavím a vypnu. Jdeme si přehrát ukázku. Jo, město Boys, dostali jsme zase postup achievementu, jo, takže vidíte, je to opravdu krásné, je to vlastně hlavní město toho Idaha. Já jsem nadšen, za mě tady tento datadisk. Ty vole, tam jakýsi traktor, vidíte to, nebo co to je, jakési šlapadlo, a to je fakt ale krása. Jo, já jsem tady z tohoto fakt nadšen, jo, z toho Utahu třeba jsem nebyl až tak odvázan, no, mohla být taková scéna delší trochu, ale tak nebudu si vymýšlet, prostě, i tak je to super, že to tady vůbec je, jo, to byl opravdu dobrý nápad, hoši, z SCS softu, že se to tady udělali, jo, takže dámy, hoši, hovno v koši, chválím, jo. Bylo to krásné, řeka Boys, nebo Boys River, jo, tam jakýsi stadion, to vypadá jak vole v Olomouci, Andrew Stadion. Jsem tam byl kdysi dávno, na fotbale s mým kamarádem Pavlem Hráškem, pokud si ještě to pamatuje, může napsat do komentáře. No, já už to tu s dovolením projedu a vím, že jezdím na červenou, ale mně se nechce tady čekat, jo, zbytečně ztrácet čas, který potom můžeme věnovat ještě další zakázce nějaké, jo, takže nebudu tady prostě vyčkávat, vole, na semafore až do důchodu. Je to tady dlouhé ty cykly, Ježíši Kriste, co to bylo, viděli jste to? No jak byste to tež mohli nevidět, kurňa, jo. Tam domovnice tam postříkala zem asi tukem, jak projížděla kolem, na to podjelo, vole, ale jsem se tu ještě vymlel. Jakýsi Goven Road. Cesta jakýsi Hoven, jo. Idaho City, že tady můžeme tady sjíždět, only vpravo, jo, já sice musím jet tu v tom, abych si najel, nebo nadjel, jo, tady můžu na červenou, jo, tady to není porušování. Takže jako celkově já jsem nadšen, jo, tady z tohoto.
Je to super, super zážitek, jo. A ta Amerika prostě moje srdeční záležitost, nejen jako by tady se prohánět po cestách, ale i ty příběhy těch mafošů, že se to odehrává v těch amerických městech, jakoby, jo, není to sice jakoby, jak bych to řekl, reálné města, ale i tak prostě je tam ta americká tematika, no tak tady jsme to dojebali na to 1%, za což se vám omlouvám, ale jo, vidíte, achievement odemčen, vypěstováno v Idahu, takže dalšího achievementa jsme odemkli, no a my se půjdeme podívat ještě na další nějakou zakázku, jo, já se kouknu na můj jakoby rozpis, jo, protože bych chtěl odemknout ještě nějaké, nebo ne odemknout, ale podívat se ještě na nějaké další cutscény. Jo, já jsem neviděl třeba ještě cestou tady z této Nampy do toho Grangeville, tak tady ten pravý jsem neviděl. Ten Grangeville není projetý vůbec. Můžeme, jestli nám to nabídne něco z toho Louistonu například, do toho Coeur d'Alene, nebo jak se to čte, můžete mi to napsat, pokud víte. Jestli je to francouzské nebo není, já jsem si to nezjišťoval. Jo, slisovaná auta, nám to tu nabízí, já zkusím ještě druhý směr. Prázdné palety, no tuž to je Pražďák úhoď už. Coeur d'Alene, Grangeville. Tak to asi já pojedu ještě tady toto, třeba do toho Louistonu, jo, to je úplně jedno z jaké strany, třeba tady toto. Jo, oboje dvoje váží 23 tun, takže v obou případech povezeme naši domovnici. Aspoň se tady porozhlednu po tom městě, jo, protože tam jsem, myslím, že jenom něco dovážel, jo, nebylo to nic takového, jako že bych se tam nějak projížděl po tom městě, takže se přiznám, že moc nevím, jak to tam vypadá, jo. Ale aspoň to bude takový ten, jak se říká, first feeling, first failing, jo, 2:30, takže to si myslím, že to už nám, Ježíši Kriste, to je jakýsi kopeček, no nevadí. Pokud to sjedeme, tak mi to nevadí, vole. Nechce se mi tam mrvit jakýmsi vjezdem zaprděným, sice to pojedeme dlouho, jo, protože vidíte, že kolik těch návěsů vůbec máme, ty vole. Máme, Ježíši Kriste, máme 3 návěsy, no to bude opravdu parádní cesta. Bez panila jízda tady toto, 0% dojebáno, jo, zbývá 4:15, takže nemáme ani nějak extra moc čas se tady prostě někde plácat po prdeli, jenom já tady odbočím potom, sice já tady si upletu na sebe bič, protože nevím, jestli se tam obrátím s tím velkým hajzlem, ale prostě chci tam odbočit a ještě si pustit jednu cutscénu, takže myslím, že už budeme mít 8 z 10. A to by asi mohlo stačit, jako říkám, zase opět projíždím, dobře. Projíždím semafory na červenou, nechce se mi čekat, jo, nemám tolik času na to. Pokud nikdo nejede, tak si myslím, že to je jedno. Tady jsou aspoň nějací chodci, vím, že se to tam řešilo, na Steamu myslím, že někdo si tam stěžoval, prostě, že chodci nejsou jakoby na ulicích, ale oni to tam vysvětlovali, ti kluci z toho SCS softu, že prostě se chcou vyhnout tomu, že by do nich jakoby třeba schválně někdo boural nebo tak, jo, že tam je třeba nějaké právní hledisko k tomu, že tam je třeba nějak mít ošetřené nebo já už nevím co, takže prostě pro ně je lepší ty chodce umístit na nedostupná místa, jo, že oni jsou vždycky za nějakým plotem nebo prostě někde, kde se nemůžete dostat, jako mě to nevadí, já proti tomu nic nemám, já můžu srážet chodce v mafii, takže mě to je úplně jedno, prostě že tady nemůžu. Jo, tady zase srážím značky a něco jiného, takže jako mě to nějak jako neochromí, že bych tak řekl. Takže jedeme tady na tento Louiston nebo Leviston, nebo jak se to čte, Leviston to asi ne. To je taková rausíkovská angličtina, no nicméně toto je opravdu krása, jo. To musíte uznat, že tohle to je krása. Až srdce jása, jenom já tady nesmím navalit do těch svodidel, jo, ale to se jim povedlo, tady tyto dlouhé mosty, jo, vyhlídka, krásná, jo. Já jsem takový kochací typ, jo, i v tom Vegas prostě, pravděpodobně příště se tam podíváme, nebo možná ještě něco z toho Idaha projedeme příště, asi jo, když už jsem si to koupil, jo.
tak natočíme ještě něco z toho Idaha. Takže příště ještě bude Idaho 17. díl a potom v 18. se třeba už podíváme do toho Vegas, jo, a pak třeba až zase natočím třeba, až vyjde to Colorado, vole, nebo něco takového, takže uvidíme, ale ještě jeden díl z toho Idaha bych ještě potom udělal, jestli vám to nevadí. V posledních dílech toho ATSka to mělo taky poměrně úspěch, takže zase nevidím v tom nějakou extra překážku. Dokonce teďka máme i 60 fps při točení, takže já jsem spokojen, tady nějaký pěkný baráček nebo pěkná stodola, jo. Takže to jako se mi líbí. Jenom opět musím dávat pozor, abych to tu někde do něčeho nebo do někoho nenaválil. Takže asi takhle, vážení přátelé, takže já doufám, že se vám to taky líbí. Nevím, kdo tady je jakoby až takový fanda, myslím, ATSka, jakože by tu hru třeba na Steamu měl a měl i to DLCčko do toho koupené. Nebo respektive skoro všechny DLCčka, krom těch Paint Job Packů, tak jak to mám já, že prostě ty DLCčka, které jakoby vylepšujou zakázky, nebo prostě přidávají nějaké zakázky, jo. A potom ještě DLCčka, které rozšířují mapu, tak to určitě má cenu, jo. Pro mě aspoň, ale ty Paint Job Packy, jo, tam ten, myslím, že se to jmenuje Classic Stripes, nebo tak nějak, tam ten první hned, co jsem vám říkal minule, že jsem ho vlastně koupil v tom balíčku s tím Idahem, jo, v tom Pacific Northwest, nebo Northwest, vole, jak se to čte, tak ten vlastně mám, jo, a k tomu jsem si dokoupil ten vánoční, protože přece ten vánoční je takové trošku něco jiného, líbil se mi. Jo, já už jsem se lekl, že tam nevědu, ale vědu, to tady musíme do levandule to tady stočit. Jenom ať tady nespadnu do toho příkopu, akorát, že to je tak dlouhé ten taháč šulinu, vole, že musíme tady jakoby ty zatáčky vybírat trošku zvětším tady, jak bych to řekl, z větší grácí, prostě ta je trochu do stran, nesmíme se toho bát, vole, že tady přejedeme nějakého zajíce, co se nám tady bude ukrývat, vole, v pangejtu. Jo, já to tam asi otočím, v té pile, to by mělo jít, a kouknu se na tu cutscénu, jak pojedeme zpátky. Já to projedu tou pilou, když už jsme tady. Jo, tady se to sice řve, ten motor je až do toho kopce, ale naštěstí tady to snad asi, myslím si, že půjde projet nějakým způsobem. Deep Grove, vole. To si hluboký cosi. Nevím, co to je Grove. Takže to tady nějak projedu. Otočím to tady kolem těch hajzlů. No už jsme to poškodili zase na 1%. Jsem se tam někde zadrbal, nevím o co. Jo. Takže musíme opravdu obezřetně přitlačit se až tady k těm blbcům. Jo, ono to není asi na to konstruováno, no teďka tam přiberu tam toho ještě, ale ne, dobré. Vytočil jsem to, tak ještě tady to auto by mohlo být problém, ale to bych mohl, ano, přesně tak. To jim tam decentně posunu, tam ten nadrozměrný náklad mě nesere, ovšem sere mě tady to dřevo. Jo, to jsem si asi fakt uplet na sebe bič teďka. A snad to nějak projede, ty vole. Já tady dám ještě ten diferenco, že ono to někdy to vytáhne, protože... Ale jo, už se to tam prodralo, jo, protože tady bych to... Vypnu diferenco, protože tady bych se neprorval kolem toho, jo, to v žádném případě, jako kdybych začal cofat, tak to bych byl prostě v domovní Číně řítí, jo, a to opravdu nikdo nechce. Tak, vypneme motor, koukneme se, jo, oblast těžby dřeva. To je ale jako taky pěkné, jo, tady tyto jakoby záběry z dronu, můžete si mě prohlédnout, jak jsem dlouhý, vole, jak čekání na výplatu, jo, ještě jeden pohled tady na mě, na krasavce, jo, to je pěkné, sice jako zrovna oblast těžby dřeva mi nepřijde nějaká extra zajímavá, ale je to pěkné. Jo, Forest Products. Si můžeme prohlídnout jakési lesní produkty. No, typičtí, vole, dělníci. Sedí, vole, a kecají.
v lepším případě jeden opřený o lopatu, tři další na něho čumí, v horším případě ani jeden nedělá nic, vole, no ten dělá, že něco dělá, si tam prohodíš jakési papíry, ale bez tak to má takovýsi playboye, jenom překrytého nějakýma kancelářskýma deskama, nebo já nevím co. Jinak když už mluvím o playboyích, tak kdo jste neviděli posledního Mafoše, dvojku příběhovou vlastně jakoby linii, tak se můžete kouknout v roletě nahoře. V blízké době už plánuju začít toho, to Joeova dobrodružství, nebo ta Joeova dobrodružství, teda ten datadisk, jo, takže se ještě s Mafiou neloučím. A pravděpodobně ani do budoucna se s ní neloučím. Ale to teď není podstatné, jenom jsem vás chtěl upozornit, kdo jste třeba neviděli, tak na ten díl se můžete kouknout, budu rád, pokud mě podpoříte. Jsme to zase někam jsme to tady zabodli do neviditelné zdi, nebo co, doufám, že tady ještě vyjedu někdy v životě, ale jo, to tam bylo jenom jakési neviditelné zdivo, nebo co to tam bylo. Tak. A už jedeme, máme hodinu 30 před sebou, takže už nebudeme blbě kecat, což teda pro mě jako docela potíž, abych se přiznal. Bohužel v tom Lewistonu, nebo Lewistonu, není ten cutscéna, jo, protože už bychom měli 9, jo, z 10, ale to není až tak to, stejně chci ještě, jak jsem říkal, udělat ten jeden díl z toho Idaha, takže se můžete na to těšit. Jinak, jak už jsem se vás ptal v tom Mafošovi, tak se ještě zeptám vlastně jednou pro jistotu, protože vím, že ne všichni koukají na Mafoše, tak jestli byste měli zájem třeba o hru Flatout 4, jo, protože já se přiznám, že tu hru neznám, jo, neviděl jsem na ní Let's Play, jenom vím, že Flatout 3, prostě jak už jsme tu točili na mé kanalizaci, máte odkaz v roletě nahoře, takže to byl docela sranec, jo, že to, z toho bych asi sérii nedělal, nebo ne, asi, ale určitě, to byl fakt propadák, jo, četl jsem si o tom komentáře na Steamu a docela mě to pobavilo, jak tam na to všichni nadávají, ale tak vtipně, jo, já nevím, co tam bylo, vole, že horší než tato hra, tak vole, je snad jenom kocovina, nebo něco takového, nebo nevytřený hajzl, nebo něco takového, fakt, takže některé ty komentáře fakt mě pobavily. Takže, no, očekává brzké doručení, neboj se, mám hodinu 53 a budu tam za hodinu 9, takže to snad nebude nějaká potíž, že tady do mě nebude tady do mě nějakým způsobem ještě rejpat. Takže my už to tu dojedeme, sice to ubíhá poměrně pomalu, ale za chvilku by se to mělo aspoň jakž takže rozfofrovat, pokud nás nečeká nějaká ostřejší křižovatka, kde budu muset zase zastavovat nebo dávat někomu přednost a tak, pokud to bude tady ta rovinka, tak bychom tam měli dojet dle mých výpočtů za nějakých 10 minut, jo, takže snad se poštěstí, jo, a někde to nedodrbu, sice jedno je na návěsu, ale na nákladu je furt nula a to mě zajímá, to je to, co nás zajímá, vážení přátelé. Takže pokud máte nějaké například názory nebo poznatky, pokud máte zkušenost ze hrou Flatout 4, nebo prostě byste jenom rádi viděli u mě na kanalizaci, tak určitě mi dejte to vědět, budu za to rád, jo, když mi dáte nějaké tipy. Samozřejmě i vím, že mi psali nějací lidi i u dalších videí, nejenom u ATSK nebo Mafoše, jo, nějaké tipy na hry, já to všechno registruju a děkuji vám za to. Jo, že přece jenom mám nějakou ještě, jak bych to řekl, ne možnost volby, ale no nevím, chápete to, co chci říct, no prostě, že někdy opravdu nevím, jakoby, co točit, jo, teďka ještě s tím poměrně, jakoby, problém nemám, příště se asi můžete těšit na něco z PlayStation 1, když musím říct, na váhu ti seru, na váhu pošli domovníci a mě neotravuj s tím. Jo, mám vyplé pokuty, takže mě to absolutně nezajímá, to jakási váha, vole, jakási decimálka, vole, od řezníka. Ježíš, nebudu zastavovat na váze, kdy tam vůbec nejedu, tak se uklidní, blbče.
Už nevím, co jsem to říkal. Jo, že mě sice zklamalo, že minule u toho Ridge Racera, máte odkaz v roletě nahoře, mluvím teda o PlayStation 1 sérii, jo, takže to nemělo až takovou sledovanost a úspěch, jo, třeba jak potom Crashovi, že u toho Crashe byl takový, dá se říct, hype, jo, že mi tam i ten Matt napsal a tak dál, prostě mělo to hodně lajků, myslím, že snad kolem 9 lajků, jo, někteří se mi vysmějí, jakože já jsem za to rád, ale opravdu jsem za to rád. U mě 9 lajků na videu, jakoby myslím, pokud je třeba neunboxovací, nelegové, jako myslím Lego haul a tak, takže de facto unboxing, jo, tak u mě to není jakoby nějak, jakoby běžné, jo, 9 lajků na videu, jo, takže to, ten Crash mě tak trošku vyhypoval, ale u toho Ridge Racera takový ohlas nebyl, což mě jako zklamalo celkem, protože to jsem upřímně čekal, že to bude mít jako větší ohlas, že zase závodní hra třeba, něco podobného jak ten Need for Speed 3. Já vím, že třeba ten Ridge Racer není až tak známý, jo, i když to je taky prostě jako, dá se říct, srdcovka na PlayStation 1. Ridge Racer, to prostě si myslím, že taky nesmí chybět, ale trošku mě to zklamalo, no, takže teďka pravděpodobně se pustím do toho Medievala, jo, nebo do toho Kroka, Krok Legend of the Gobos, jo, bychom mohli natočit, ale můžete mi taky napsat do komentáře, jakou hru byste rádi viděli, jo, můžu natočit klidně, jestli chcete třeba i toho Tekena, ale jak říkám, moc už si to nepamatuju ty jména, takže teďka už ty hry, to jsem objel až moc, teďka už ty hry, co budu točit, jo, tak už to budou ty, co si pamatuju méně, jo, což třeba i u toho Medievala, jo, jako samozřejmě nějaký ten základní příběh a tak vám řeknu, ale nebudu už si to pamatovat takhle, takže na to upozorňuji, že prostě když jsem to kdysi dávno, vole, před 13-14 lety hrál, jo, takže už si to nepamatuju moc, jo, toho Medievala, jako vím, o co tam jde přibližně, ale jakoby nějaké jména nebo něco, to po mě fakt nechtějte, takže ET, IT volá domů, vypnout, krásně, doručili jsme prázdné palety, sice nevím, co na prázdných paletách váží 23 tun, ale dobré, nedojebali jsme to ani na 1%, což já osobně považuji za můj osobní velký úspěch, ještě si prohlídnu ty achievementy moje, jo, takže tady máte ještě můj Steam účet jednou. A poslední, co nám zbývá teda, tak je režisér 8 z 10 a ty dvě cutscény, možná ještě víc, ale některé ty už mám jakoby, už budou po druhé uvidím, tak asi projedu až v tom příštím díle, jo, takže příští díl, ještě se můžete těšit na to Idaho, nebo Idaho, jo, a třeba potom až ten další nějaký 18. bude z toho Las Vegas, to si uděláme nějaký Vegas díl jenom vyloženě, protože v té verzi 1.38 oni s tím jako udělali poměrně dost s tím Vegas a je tam jakoby opravdu, dá se říct, že všechny ty ikonické budovy prostě, co do Vegas prostě patří, jakoby ta Eiffelovka, jakoby, jo, je tam Stratosféra, je tam Bellagio, je tam Mandalay Bay a tak dále, prostě pokud to znáte, takže to tu všecko je to přepracované, překopané, jo, je tu opravdu hodně ulic, takže si to projedeme prostě křížem, krážem, jo, nejdřív bez nákladu, ať si to užijeme, potom třeba s nějakým nákladem, že bych jel tady někam poblíž, třeba do tohoto Barstow, jo, nebo do tady tohoto Cheddar City, nebo já nevím kam. Takže na to se můžete těšit do budoucna a já vás už poprosím o lajky, komentáře, zvonky, odběry v případě, že se vám tady tento díl líbil, jo, že jste byli spokojeni, že jsme zase získali nějaké achievementy a tak dál. A těšte se na něco dalšího, nevím, co bude příště, možná ten PlayStation 1, možná něco jiného, možná vám bude hrát Bedna, možná taky ne, jo, takže na to se těšte. A zatím se mějte krásně, zkoumejte Idaho, skládejte básně a ahoj.